Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Bublík. Pan Bublík je chytač hadů, když to řeknu zjednodušeně, to je ten muž, co chytil tu mambu hlubočepskou do ruky. A co se vám stalo, že jste takový? To je alergická reakce na ty předchozí kousnutí. Ale vy jste hrozně jako... Vy chodíte do fitka asi občas, ne? Zajdu sem tam, no. Jo. Takhle, byl jste někdy mimo fitko? Když chytám ty mamby, tak jo, no. Ne, ale já miluju to video, to je krásný. To si musíme dát. To je slavná mamba hlubočepská. Tenhle pan s tím smetákem, to je nějaký odborník ze zoologický. To je specialista ze zoologický na odchyt hadů smetákem. A on loví tady tu mambu hlubočepskou. Tohle miluju. Já! A přichází. Ne, co to děláte s tím pošetem, to je sice kravina. Ale není, prosím vás. Já jsem se na to koukal, přišlo mi to něčím nespravedlivý vůči tomu pánovi s tím smetákem, protože já jsem si říkal, tak jako to je takhle jednoduchý. Tak mě to mrzí, já právě jsem sebou smeták neměl, tak... No ne, ale tak vy jste odborník na hady, že jo? Vy sám máte, chováte hady, že jo? Snažím se. Já si vás vyzkouším. Podívejte. Já tady mám terárko. Jsem si připravil. Abyste mě nemohl blamutit. A mám tam dva hady. Jeden je umělej, jeden je pravý. Jestli poznáte toho pravýho. Kde jste ho vzal? To je docela hezká gutna. No, a tenhle ten s tím si hraju já. Braníko, hopla. To je tak na gaučeko. No. To je váš? Tenhle ne, ten mám půjčený. Já jsem měl svýho tady, ale mě zůstalo jenom tohle. A si šla spát. Mladá zmije a šla si asi lehnout. No. Ne, tak to mám půjčenýho. Co to je z háda? To je užovka červená. To je užovka červená. Taková obvyklá začátečnická užovka. No, teď já začínám. Perfektně. No, a prosím vás, teď s tou mambou, to je jako úžasný příběh. To je. Tak začalo to tím, že jsme dostali tu zprávu, že ta paní chtěla spáchat sebevraždu jako Kleopatra, nechat se uštknout hadem. Pak jsme dostali zprávu, že to tak možná nebylo, ale že každopádně mamba je venku. Pak přišla zpráva, že mamba je tutově mrtvá, protože venku je zima. Paní, že bohužel je ve vážném stavu. Pak přišlo... zpráva, že jdou hledat tu mambu po hlubočepích, ale že s ohledem na to, že je teplo, že by nemusela být mrtvá. Pak přišla další zpráva, že mamba je živá, ale že se neví, jak jí chytit, nebo co. A to se právě ještě neví, jestli jich tam není víc. Jestli jich tam není víc. To se neví pořád. Ta paní bohužel potom zemřela a přišla zpráva, že to nesouviselo s tou mambou, ale s tím uštknutím. Čili vlastně z toho, co jsme prožili, pravda nebyla skoro nic, ale žili jsme tím týden. Pravdivá byla jen ta mamba. No a teďko k tomu nebezpečí. Vy jste tam přišel a vzal jste ji, jak kdybyste vzal zelí ze země, nebo co? Jste se nebál jako? Tak já jsem věděl, že jdu chytat mambu samozřejmě, no. Takže no. Jsem si vzal, že tady někdo se mám přines ukázat rukavici, tu slavnou. Jo, to je ta... To je slavná hlubočepská rukavice. To je ona. Ukažte, čověče, neblbněte. No tak vy jste věděl, že jdete chytat mambu. Tak my amatéři v těch amatérských chovech prostě používáme kevlarové rukavice, háčky a kleště a
Já jsem nikdy nebyl na školení v zoo, jak se chytá smetákem tygr třeba, tak jsem prostě použil... Oni to mají asi, protože když uklíze a uvidějí hada, tak ho rovnou chytějí. A u nás doma uklízí jenom moje přítelkyně, takže já neuklízím, tak já to s tím smetákem neumím. Neumíte. No ale že jste se nebál, že se vožene nebo něco? Tak ona se vohnala. Jo? No, to tam taky je, ona se vohnala, ale tak člověk musí vědět, kde jí chytne, aby se nevohnala moc, že jo? Aby mi nedosáhla nikam, kde už nemám tu rukavici. Jo. Takže vy musíte chytat tak, aby neměla dlouho od té ruky... Přibližně za hlavu. Musíte se snažit přibližně za hlavu a přibližně s citem, abyste ji neublížil. Budu myslet. Na tohle příště, když budete chytat mambu, tak jedině takhle přibližně za hlavou a s rukavicí. Touhle. No, ale abych jí nerozmačkal hlavu nebo něco, že? No, právě. Dříve se používaly takovýhle kleště, to se běžně prostě dělá, nebo dělalo. Já to nemám rád. Takhle vypadají kleště na hady. Aha. Ono se o tom hodně teď psalo, ale nikdo neví, jak to vypadá, tak takhle vypadají kleště na hady. Ale ta mamba je strašně křehká a můžete jí zranit, takže to no já nerad... počkejte, a teďko ona ale žila, protože bylo teplo, jo? No. Nebo proč oni furt psali, že uhynul, ale to nepřežije a já nevím co? No, to psali, protože jsem jim to řekl, že jo, to jako, jestliže mi někdo se ve 4 stupních ptá, jestli je mamba živá, tak řeknu, že asi ne, protože samozřejmě to nejsou úplně podmínky pro ní. Kdyby se mě zeptali v 25 stupních, tak samozřejmě být živá může. No, ale ono bylo 20 nějak, nebo co, že jo? To bylo pár dní na to. Tam zřejmě prostě se z toho domu dostala po stupačkách ohřátých ven, a nebo někde ležela u komína, prostě někde, kde jí bylo dobře a čekala. A jakmile se do toho baráku opřelo slunce, tak pro ní 200 metrů není žádná vzdálenost. A ona potřebuje teplo? Potřebuje teplo, bez toho se nemůže hýbat. A kolik aspoň? Pro tu mambu noční poklesy jsou pro ní v pohodě, i kdyby bylo třeba 15. V noci? Ale přes den ona potřebuje ke 30 stupňům aspoň, aby se mohla vyhřát. Že kdybych měl jí doma, tak já to tam vychladím přes den a pak jí zcepenělou vyhodím z okna. Holčičko, na mě si nepřijdeš. Co? No, podchladit. Počkejte, musíte říct, to jsem se moc nasmál. Já jsem čet, jak vy jste vysvětloval, že krajta, já tady mám krajtu, abyste to mohl ukázat. Je to krajta. Může být. Jak jste vysvětloval dětem, že krajta vždycky škrtí jenom kořist. Že jo? Jo, to je hezká historika. No tady byste to vysvětlil. Jak jste vysvětloval, že krajta škrtí jenom kořist. To znamená, ona si vždycky vybere to, co může sežrat. Já jsem vysvětloval dětem, když jsem dělal vedoucího jednoho přírodního kroužku, že krajty loví svoji kořist, kterou škrtí, a že určitě nejsou škrtiči, protože by škrtili lidi. Lidi přece neškrtějí. No, není debilní. No, a jak jsem jim to vysvětloval, a šak jsem do terária, abych takový krajti vyměnil vodu, ona byla ta trošku větší, asi tak o 40 kilo víc. Jo. Tak ta krajta se rozhodla, že to teda, ona to nečetla asi. Jo. Takže mě před těma dětma, který teda měli pak trauma. Ona vás začala... Ona mě chytila také jako za ruku a začala mě škrtit, takže jsem nemohl odejít, že jsem byl jak Japonka. A vy jste říkal, že ten krajta je neškodná, ovšem. Opravdu. Jo. A ona vás otočila celýho? Ona mě strašně zrychtovala. No, a já jsem potom... A ona, počkejte, abyste byl jako obmotaný? Já jsem byl obmotaný, ona měla tak 5 metrů, dejme tomu. Tři. A já jsem byl takhle omotaný až dolů. A ještě bylo vtipný, že když mě takhle chytla, tak jsem stál na židli, takže jsem z té židle nemohl slíst. A vy jste stál na židli, a říkáte, vidíte, že je neškodná. Jo. No, tak někdo sundejte, nebo a teďko co, že jo? No, tak samozřejmě za vydatného krvácení, aby děti měly, jo, zážitek, tak jsem z té židle nějak jako... A ona, že vás hryzla? No, ona mě držela za předloktí, ona to rozbolí, jo, to jsou, tam má spoustu zubů. No. Prosím vás, ještě mi řekněte, tak když ona se zahryzná, vidíte do očí? Vidíte i do očí. A kdybych se soustředně nedíval, je šance, že by řekla... Aha, no, nebo... vy možná jo, já jsem se prostě takhle asi nedíval dobře, no. Dobře, takže byste byl zahryzlý, vodní zahryznutá a obtočila vás celýho na tý židli. Mm-hmm. No. No a co jste dělal? No moc jsem dělat nemohl. No, ne. A co ty děti chudáci? Děti křičely. Já jsem jí zkusil vypláchnout, nadspal jsem jí vodu do huby, takhle koutkem, to mělo velikou hlavu, aby mě pustila. Tak to bylo horší. Vy jste jí... snížel k umyvadlu? No, a ono se jí to nelíbilo, takže to bylo horší. Přitlačila. A pak jsem přes okno si uvědomil, že venku mám před barákem krásně jezírko. Ono bylo to trošku zamrzlý. Ale tak... To se stát v létě, tak to nejste. No, ale to, ale jo, tak to bychom si nějak poradili, ty děti by se mě sundali. Jo, přišli bychom o nějaký děti, ale jinak do... Já jsem prostě z ní hupnul do toho jezírka a ona si to pochvíli... Vy jste šel ven jako No, ne? Já jsem s ní takhle vycupital, jako ta gejša. Jako... Takovýma malejma kručkama, obalenej krajitou do zimy, abyste se nenastyd a šel jste k jezírku. Tak, a do toho jezírka jsem spadnul s tou krajitou.
A teď jste čekal, až ona vytuhne. Pustila mě, no, pustila mě. Nelíbilo, no, ona stuhne jako? No, když stuhne na vás, ono, tak to je... se jí to nelíbilo, takže mě pustila, chtěla někam zmizet. Chtěla... Tam už jsem jí spacifikoval. Mě napadlo, kdyby stuhla zůstala na vás, tak co s tím, že? To mě nenapadlo. To máte jak obruče. No, to by bylo blbý, ale já bych tam stuhnul taky, ona by byla fakt studený. A vy jste chytal užovku i v obchodě, jak už jsem koukal. No, ano. A jako, no a to není sranda, tak v obchodě jako najít. Mně to přišlo docela srandovní. Jo, no tak no. Normálně chodím s baterkou, poprále se tady jsem chodil s dělat regál a pak jsem si vzal nějakou sušenku, to bylo vtipný. A našel jste ji? Našel, no. Jo. A kde byla? To ona asi byla v tabáku, si myslím. V oddělení tabáku spala a pak se přemístěvala do oddělení, tam byly cigarety, myslím. Jo. Na cigára šla. No ne, ale oni nevěděli, co to je za hada, ne? To jsme nevěděli nikdo, tam z toho záznamu, který oni rozeslali takhle pár lidem, tak nebylo poznat, co to je. Poznat, co to je? A taky se muselo teda čekat na teplo, nebo co? To záleží, každý zvolí nějakou strategii, aby to našel, tak já jsem měl kliku, že jsem asi zvolil tu správnou. Udělali jsme tmu a udělali jsme teplo a ona prostě vylezla a začala šmejdit. Hlavně klid. Samozřejmě. Hlavně klid. Aby tam nedupalo 100 lidí, kteří drželi v tom ukrytu. No a vy máte nějaký hady doma? Mám. Jo? Mám. Kolik? Teďkon málo, kolem 20 zvířat. Jenom 20 had. No. Tak mývali jsme třeba 100, 150. 100 hadů? Co nás tak, kde bydlíte? Jako v domku? V domku. Jo, čili jedno patro jenom hadů. Nějaký místnosti byly vyhrazený hadům. Terária. Uzavřený samostatně. Ale teďkon právě hodně cestujeme a já radši za těma hadama už jezdím do přírody. Spíš se věnuju nějakému pár let už nějakému, dá se říct, výzkumu těch hadů v přírodě. Tak omezuju ty terária, protože už jednak už mě to tak nenaplňuje jako dřív, druhak to na úkor těch zvířat, protože nestíhám tu péči tak, jak bych měl, když jich je moc. A jak to je? Vy jste nějaký sdružení takovýhle chovatelů hadů, nebo jak to je? To je složitý, těch sdružení je spousta, těch klubů různých. No a kdybych chtěl koupit hada? Když chcete koupit hada, tak si ho koupíte, že jo? Tady dneska, když chcete jedovatýho hada, tak si musíte registrovat ten chov. No. Krajská veterinární správa vám to schválí, přijde fyzicky k vám domů na prohlídku, podívá se, jestli máte to zařízení. To naráží na tu slavnou mambu, že jo? My se teďkom pořád všichni řeší mediálně... Chovatelce utekla mamba, to vůbec není pravda, těm lidem se lže. Jo. Jo, prostě, to se ale dělá médií běžně. Běžně, já jsem si všim teda, to je moje zkušenost. A tak jak to je? Zásadní věc je ta, že žádný chovatelce, žádná mamba neutekla. Ta paní ta paní chovatelka nebyla a není. Jo. Jo. Co já vím, tak ona scháněla to zvíře za nějakým podivným účelem u chovatelů v Čechách a nikdo jí nevyhověl, nikdo jí žádný zvíře neprodal tady v Čechách. Teď se kvůli tomu strašně křičí, jak uděláme přísný zákon, ano, jak to těm lidem zakážeme. To je prostě taková snaha se na tom trošku zviditelnit a je a to tak, populismus. Jak ona přišla k tomu hadu? Koupila si ho od chovatele v zahraničí, který mu tvrdila, že je chovatelka. Aha. Jo, tady dneska za to budou bohužel postižení chovatele, kteří ten zákon dodržujou, protože se bude dělat zákon na zákon. Zákon pro chovatele, ona nebyla chovatelka. Jo. To znamená, ty lidi, co už to dneska dodržujou a chovají zvířata, tak to budou mít složitější, budou mít větší byrokracii. Hele, a kdybyste ještě na jednání do sněmovny a vzali pár kamarádů sebou? No. Tak já myslím, že byste to mohli zvrátit, ještě to jednání. No, napadlo mě to, ale nevím, jestli měli pochopení, no. Jakmile tam budou jedovatý hadi, tak budou mít pochopení. To jsou pro ně ideální partneři na jednání. Tomáš Bublík! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi těším za týden na Skanu, buď tady divadla Archa nebo televizních obrazovek. A teďko Berenika Kohoutová zaspívá písničku. Prosím, Berenika. Slza z tváře padá. A te já se ptám, proč pak já, ač tak mladá, jen zármutek mám. Proč mi víno chutná, jak hlína a blín. Proč jen já jsem tak smutná a mám v duši stín. Měl by v mol hrát klavír a vlád černý flor v
proč pláčem se budím, když mám kránu spát a spát. Kdo ten můj žal vyléčí, kdo má na bolest tváč, nikdo jiný nepřečí ten můj zoufalý pláč, nikdo jiný nepřečí. Páni učení, no nač, řekněte nač, když se vesmík nezmění.